Dobrý večer vám všem, jedeme live na Twitchi se záznamem na YouTube, to už je taková klasika a Datel je velmi vděčný téma všech reakcí, vždy a všude, Datel prostě nosí views, nenosí peníze, prej, <laughs> no to není tak úplně pravda, Datel nám totiž tvrdil všem, hlavně soudu, což je ten největší problém, že Sklash Clash of the Stars měl 90 tisíc korun a na anti-youtuberu nám vyskočil článek že jeho zástupci za Clash of the Stars vyinkasovali 2,3 milionu korun. Organizace Clash of the Stars poskytla soudu dokumenty, které by měly dokazovat, kolik peněz dostal Marek Valášek alias Datel, respektive jeho zástupci za zápasy a aktivity spojené s Clash of the Stars. Influencer opakovaně říká, že za zápasy má dohromady 90 tisíc korun. Smlouvy uzavřené z jeho zástupci mají hodnotu přes 2 miliony korun. Jestli Datel není šašek století, tak já jsem bývalý politik a já jsem bývalý politik. <laughs> OK. Kdyby to někoho zajímalo, bývalý republikový druhý místo předseda Pirátské strany. OK, a to už je spousta let zpátky. Kolik, takže co nám z toho plyne, jo? Jenom tak jako chápeme se kolik dostal Marek Valášek alias Datel za zápasy v Clash of the Stars. Otázka, která dlouhé měsíce se zajímá nejen fanoušky a sledující známého influencera, který se potýká s finančními problémy, ale i insolvenční soud, který se jeho přiznáním zabývá, nebo případem zabývá. Čtu rychle, máme začátek streamu, a jsem ještě takový rozjetý, nahypovaný. Já to řeknu takhle. Datel si tím letím mohl všecko spláchnout, být v klidu, být legit, být čistý. Nemě žádný problémy se soudem, neměje žádný problémy s insolvencí, co on udělá. Úplný opak toho, co by udělal normální člověk. On se sebere. Co je to za prázka? A co? Co si myslí, že se stane u toho soudu? Že soud mu řekne: Je, chudáčku, ty vyděláváš málo, tak to neplať, my ti to odpustíme. Jsi na palici. Tatel, ty seš... Uh... Ty bys měl být už zodpovědný člověk, protože budeš rodič. Mě je toho dětská líto, normálně. Mě je toho děcka líto, jaký to slovo se nedá ani vyjádřit. Bude mít za otce. To je hrozně smutný, ty. Prostě jediný, co, so, tohle to musel Kleš udělat. Kleš ho musel sničnout, protože v toho, kdyby se to profláklo jinak, tak Kleš sám by se ještě mohl díky Tatlovi dostat do problému, jo. Šéf organizace Clash of the Stars Tomáš Lín Lesy Teď soudu zadal veškeré dokumenty a smlouvy, které byly ohledně Valáškova působení v organizaci uzavřené. Důležité je říct, že žádná mezi Clash of the Stars a samotným Valáškem neexistuje. To je úplně jedno. To je úplně fuk. Jo. Tím s tím Valášek nevydrbe. Že to nejsou smlouvy na něho. Jo. Takhle s tím nejde vydrbat. Smlouvy, které řeší jeho osobu, jeho účast na večerech, propagaci organizace a podobně, uzavřela organizace se společností, Alium Life SRO a Brickcon SRO, za které všechny faktory vystavili jejich jednatel Tomáš Hájíček. Společnost Brickcon SRO je zároveň firmou, ve které je Valášek oficiálně zaměstnaný. No, to je úžasný. Já osobně, beď na místě soudce, já mu teďka aktuálně napařím tak solidně tři roky za pohrdání soudem, za maření úředního výkonu a za pohrdání soudem. Protože toto je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Je tak teoreticky možné, že Valášek peníze, které jsou předmětem smlouvy neviděl, a dostal 90 000 korun, o které sám u soudu. <laughs> Dobře, OK, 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 jasně. A o, kterém, o kterých sám u soudu mluvil. Je pak v odvolání proti zrušení odlužení, píše Valášku v právník, on zatím peníze nedostal a mají je změněné společnosti. Jak zatím? Jak zatím? To je Hle, prostě. Tady e, nabíhá a začíná právnická řeč, začíná, e, začíná kličkovaná a já totálně nechápu. E, je prokazatelný, řekněme, řekněme že jestliže se tady za tohleto nějaký období datel měl 2 miliony 300 tisíc korun z kleše, to je jedno, kde je má, ale prostě on je tam vydělal, i když ty peníze šly jinam, do toho má nějaký spolupráce, které stoprocentně nejsou z kamarádského hlediska, já to dělám zadarmo, protože kamoši, bro, mm. dávno to mohlo mít zaplacený a ještě mohlo mít na hromadě další solidní peníze. normální člověk by to tak udělal. Datel ne. Datel se z toho všeho bude snažit vyklouznout tak, aby z toho svého dluhu zaplatil víceméně kůlový každý, každý mu v tom vycházel vstříc, jak to jenom šlo. Doslova písmené každý. Ale že si budec v insolvenci jezdí po dovolených, utrácí si, platí si trenér, já nevím, co všecko. Pau! To mi prostě hlava nebere. Normální člověk by se opravdu sebral první, umořil ten dluh a potom si vyřešil zbytek. Jo? Potom řešil další a další věci kolem, ale první je se vždycky zbavit dlů. Když všechny smlouvy a jejich hodnoty sešteme dohromady, tak, by podepsané na tak byly podepsané na částku ve výši 2 miliony 64 575 korun. Vzhledem k tomu, že do částek ve fakturách promluvalo i DPH, tak faktury navázané na smlouvy byly vystaveny na 2 miliony 336 472 korun. První smlouva však byla uzavřena v eurech, konkrétně šlo o 3 tisíce euro, pro potřeby seštění redakce anti-youtuber operovala se současným kurzem, je tak možné, že se částka reálně drobně liší. Ano, jasně. Je velice pravděpodobné, že z části příjmu si zmíněné společnosti vzali za zastupování pro sebe, jasně, i kdyby z toho zbyl Valáškovi mega, jako půlka, a menší půlka u těch pár kaček. Tak furt je to půlka jeho dluhu pryč. Méně opletaček se soudem, větší důvěryhodnost a větší oko u soudu. Jo, jakože soudce, když vidí, že splácíš a splácíš navíc, tak to by přistupuje úplně jinak, než se tam tváříš jako největší žebrák a největší chudák, ale přijdeš v brýlích od Gucciho. Nebo od Luího, ideálně. Ty jo, to není normální. Ze zprávy, kterou k fakturám přiložil Tomáš Lin Lesy, není přímo zřejmé, že všechny smlouvy jsou uzavřeny konkrétně pouze pro osobu Valáška. Píše totiž, že změněné společnosti zajišťují influencery bojovníky mimo jiné, tedy pana Valáška. Soud však prostřednictvím soudkyně Naděždy Křivánkové žádal o údaje navázané právě na Valáška. Dá se tak předpokládat, že jde o smlouvy s ním spojené. Další vývoj celého případu vás pro vás budeme sledovat. Na to se podíváme taky. Ale upřímně já nechápu, kolik kopia uh, mimo teda jo, nějaké vysvalové denně datel sjede, že se v tom letom snaží tak psychopaticky plavat. A vám všem, co byste měli tendence uvěřit datlovým typům, datlovým propagacím, datlovým um, doporučením, tak řeknu jednu věc. Podívejte se, jak jedná. Jak jedná se svým okolím, jak jedná se soudem, jak se snaží doslova a do písmene vy je bat s každým. Nejspíš to bude chtít udělat i vám. Že používejte hlavu, OK? Jinak přijďte za náma live na Twitch. Je to prostě neuvěřitelný, tě. To je neuvěřitelný. Já jsem v životě měl pár půjček, pár dluhů a vždycky jsem dělal první, poslední, proto abych to měl co nejdřív splacený. A ne naopak, aby se mě to táhlo co nejdýl, abych vytáčel někoho, komu dlužím. A ještě, ne, to prostě, to prostě nejde pochopit, to nejde pochopit, jo. No, takže k tomu odebírat, lajkovat, sdílet, já se to snažím tady ještě psychicky kousnout. Ale, ale nejlepší přijít fakt live na Twitch za náma. Těším se na vás. OK? Čau, čau, čau. Hej, <laughs> prostě.